Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, Nový Vedo a dneska se podíváme na Apple Vision Pro. Mimochodem, tohle video je sponzorováno společností NordVPN. Díky za podporu. Já mám za sebou prvních 72 hodin, kdy jsem měl možnost Apple Vision Pro testovat. Chci se s váma podělit o tom, jaký je to, když ten produkt začnete používat, ty první pocity, první nastavení, jak se ovládají, jaký jsou výhody tohoto produktu, zároveň slabé stránky. Měl jsem možnost testovat FaceTime, což je velmi zajímavý zážitek, společně s Lubošmídem a Jardou Beckem, kdy jsem byl v LA, kde jsem si je vyzvedával, tak jsme testovali i na ulici. Takže i ve scénáři, který není úplně běžný, v letadle jsem zkoušel sledovat 3D film Avatar a chci vám popsat, jaký je to zážitek a co od tohle produktu očekávám, nebo co od něj můžete vy očekávat. Hned na začátek strašně důležitá poznámka. Tenhle produkt je aktuálně dostupný pouze pro Spojené státy, což sebou nese určitý limity z hlediska toho, že potřebujete americký Apple ID, nefunguje třeba podpora češtiny, Siri samozřejmě můžete používat jenom v angličtině a tak dále. To znamená, není to produkt určený pro český trh, zatím ani pro evropský, ani pro jiný jazyky, takže mým cílem není vám říct, jestli ten produkt máte koupit nebo ne, myslím si, že to ještě v danou chvíli nedává úplně smysl, ale spíš vám chci popsat, co se Apple podařilo a v dalším videu se chci podívat na to, co tenhle produkt bude znamenat pro budoucnost. Protože je dobrý si uchovat některé momenty a takovou tu první generaci produktů, který můžete testovat, protože některé ty produkty prostě změní svět a tohle možná změní svět. Ale pojďme se nejdřív podívat dovnitř. Já mám tady Vision Pro, je to ta základní varianta 256 GB, tady to je travel case, který Apple prodává zvlášť za dalších $200, čili není součástí klasického balení, ale samo o sobě to vypadá futuristicky nebo spíš takový jako produkt pro kosmonauty a on je takový jako, že podle mě, když vám to spadne s tím travel casem, tak i ten povrch vám v podstatě zbrzdí ten pád, můžete to takhle nosit jako kabelku, ale pojďme se podívat dovnitř. Uvnitř mám Vision Pro samozřejmě a battery pack a ještě takovouhle taštičku, kde máte příslušenství. Já možná začnu tím battery packem, protože to je jedna z věcí, která vzbuzuje řadu emocí, to znamená vůbec to, že máte kabel, který z těch Apple Vision Pro vede. A druhá věc je, že máte takovouhle baterku, která má plus minus podobnou kapacitu jako iPhone. A když se podíváte na tu tloušťku a váhu, tak je větší a vlastně těžší než iPhone jako takovej. Výdrž je 2 až 2,5 hodiny. Tady hned komentář. Podle mě Apple šel záměrně cestou, kdy radši udělal menší baterii, ale ochráněnou tak, aby v případě, že ji máte v kapse, tak byla řekněme odsloněná, nebo aby teplo neovlivnilo jednak výkon té baterie, ale především, aby ta baterie neohrozila jakýmkoliv způsobem vám. Máte tady USB-C, to znamená, můžete na to připojit další battery pack, kdybyste chtěli, a nebo ji můžete zapojit rovnou, řekněme, do zásuvky. To znamená, sledujete film ve 3D, chcete se ukázat 4 hodiny, tak to prostě jenom píchnete do zásuvky a můžete sledovat třeba 10 hodin v kuse. Když s tím produktem chcete být mobilní, to znamená, chcete chodit, tak jste schopni ho používat 2 až 2,5 hodiny. Co je zajímavé, tady jste schopni i ten kabel odpojit, což není něco, co by Apple standardně doporučoval, je tam takový a la Lightning port a jste schopni eventuálně tu baterii měnit, ale znovu opakuju, to není něco, co by po vás Apple chtěl. Tu baterii si můžete koupit taky jako druhou, ale bude vás stát další $200. A mimochodem, když tu baterii odpojíte, tak Vision Pro prostě jako nefungují, vypnou se. Jo, to znamená, není to hot swappable. Nemůžete někde jít a jenom přepínat ty battery packy, můžete připínat ty další baterie, které na to chcete používat. Tady jsem viděl lidi, kteří s tím běhají po městě a měli prostě k tomu připojený další větší battery pack a s tím vydrželi mnohem delší čas. Čili to je k baterce jako takový. Vision Pro vypadají tady tím způsobem. Máte tady přední ochranu na ten displej, respektive eyesight, na ten přední displej, kde můžete vidět vaše oči za určitých podmínek. Nahoře máte, řekněme, jako výduchy na teplo. Ten produkt se trošku zahřeje, to znamená, ty větráky se občas pomalu toší, vy je neslyšíte, ale samozřejmě jako fungují, nestalo se mi, že by jako jeli naplno, nebo že bych cítil teplo na obličej. S tím tady problém mít nebudete, tady ze spoda můžete vidět jedna kamery, kterých je tam celkem 12, a máte dva jednoduché ovládací prvky, kolečko a tlačítko, to kolečko je podobné, řekněme, jako u Apple Watch nebo u AirPods Max, to znamená pomocí toho kolečka přepínáte, jestli chcete vidět rozšířenou realitu, vidět skrz, anebo jestli chcete být ve virtuální realitě, to znamená plně se ponořit a pomocí zmáčknutí se vám zobrazí hlavní menu. Tady tím druhým tlačítkem v principu natáčíte a děláte fotky.
hned na úvod řeknu, že video ve 3D, to znamená, když si natočíte nějakou vzpomínku a na první pohled to vypadá fakt divně, je něco jako fantastického. Jako opravdu to vypadá jako 3D a fakt si dokážu představit, že lidi tady tím způsobem budou uchovávat své vzpomínky. Myslím to úplně 100% a mimochodem na nových iPhonech jste schopný natáčet videa ve 3D taky, respektive spatial video, jak tomu říká Apple. A já jsem si některé videa natočil už předtím, než jsem Vision Pro měl a pak jsem si je ve Vision Pro přehrával, takže nutně nepotřebujete ty brýle, abyste 3D videa natáčeli. Co je strašně důležité u tohoto produktu, je to, že ty doplňky jsou připnuté magneticky, to znamená, vždycky ty brýle musíte držet takhle nebo takhle, ale ne za ten kryt, protože pak vám samozřejmě se uvolní magnet a ty brýle vám spadnou na zem a rozbijete si je, což mimochodem samotný Apple Care stojí $500 na tady ten produkt, ten produkt sám stojí $3,500 bez tax, bez daní. Pokud se bavíme o příslušenství, jak je tady několik doplňků, který k Vision Pro dostanete nebo si můžete koupit. Je důležité pochopit, jak fungují, k čemu slouží, protože podle toho při nákupu v podstatě musíte vybrat správnou velikost. Jo? Při nákupu Vision Pro standardně používáte Apple Store aplikaci, kdy si osknete obličej, abyste měli, respektive aby Apple věděl, jaký doplňky vám dát. To samé, když jste přímo v obchodě, tak pro vás ještě jednou ten sken udělají, aby vám vybrali správné doplňky, právě proto, aby vám dovnitř nešlo žádné světlo. Tak. První doplněk je Light Seal, což je tady ten kryt, který tam dostáváte, ten má jednu velikost, pokud se nepletu, respektive na Apple nemůžete koupit jinou variantu, to znamená, je tam jediná varianta, ale co k němu přidáváte pomocí magnetu, je Light Seal Cushion, což jsou v podstatě kryty, nebo to, co vám doléhá přímo na obličej, jsou ve 4 různých velikostech, respektive ve 2 velikostech, které se liší jakoby tloušťkou toho produktu. Dostanete 2 v té vaší velikosti, což je N, to pokládám jako normal, anebo 2TV jako wide, a je tam varianta plus, což je ta, řekněme, ta silnější, takže dostáváte automaticky 2. Znovu opakuju, je důležité to za to nedržet. A co se týče toho, jak Apple Vision Pro sedí na vaší hlavě, tak jednak máte solo knit band, což je toho, co tady vidíte, a to samo o sobě je prostě neuvěřitelný, s jakou kvalitou dokázali udělat tady tu podporu hlavy. Mimochodem, tady se to rozepíná, jo? Jenom zatáhnu a dostáváte to dolů a odpojíte to a tady tím kroužkem to utahujete, což stahujete ty oranžové provázky, které jsou uvnitř. Je to varianta, která je funkční, na druhou stranu Apple k tomu začal automaticky dodávat ještě druhou variantu a to je Dual Loop Band, který vypadá tady tím způsobem a má podporu vaší hlavy ještě ze zhora. Tady to vypadá víc fancy a je to něco, co dobře funguje na kratší dobu. Pokud byste cítili váhu toho produktu, což asi budete cítit, tak tady ta varianta je lepší, protože vám vlastně distribuje tu váhu na horní část hlavy i ze zádu a je to příjemnější na delší nosení, ale nevypadá to tak dobře. V každém případě u každé téhle varianty máte 3 různé velikosti. S, M, L. Pokud nosíte brýle a nenosíte čočky, potřebujete si koupit ještě size, samostatné čočky podle toho, kolik máte dioptrií, zase je potřeba to koupit přímo v Apple Store a musíte mít na to prescription, recept od lékaře, to znamená, nemůžete si jen tak v online store naklikat, jaký čočky potřebujete, přidávají se tam magneticky, nemám s tím osobní zkušenost, ale je potřeba to vědět, abyste v případě nákupu v budoucnosti věděli, že prostě to není o tom produktu, ale i o doplňcích, které tam jsou. Věci, které tam ještě najdete, je samozřejmě nabíječka, a samozřejmě USB-C kabel, to znamená, tím nabíjíte baterii jako takovou. Já tu mám ještě od Belkinu dokoupený tady ten nástavec nebo držák na baterku, kterou si můžete dát za pásek. Oni k tomu mají ještě takový popruh, takže vy si tu baterku však můžete přes popruh dát jako takový mikrobatoh nebo něco, co máte na hrudníku a v podstatě neřešíte, jestli tu baterku máte v kapse nebo kdekoliv jinde. Je to doplněk třetí strany. Já k tomu ještě samozřejmě logicky hodně používám AirPods Pro, respektive ne zas tak hodně, abych vysvětlil. AirPods Pro vám dávají spatial audio, prostorový zvuk, který z hlediska těch brýlí je klíčový. Na druhou stranu, když se podíváte na ty brýle jako takový, jak tady máte reproduktory, který v 95% vám stačí na to, abyste ten prostorový zvuk fakt získali. A ono to doopravdy funguje, nahrává prostorově i vám pouští to audio prostorově, takže ten věm je 100%, kde použijete tyhle sluchátka, třeba pokud si tenhle produkt budete chtít vyzkoušet v letadle, kde je velký hluk, tak potřebujete noise cancelling, aby to bylo příjemnější. Ale v podstatě pro normální život a fungování ty sluchátka nutně nepotřebujete. Nefungují k tomu AirPods Max, respektive jako fungují, ale nedají vám ten zážitek a nedává to smysl kombinovat je tady s tímhle produktem. A samozřejmě nechybí ani Apple hadří, který je vyrobený trošičku jiným stylem než ten hadří, který si normálně můžete koupit a dostáváte ho k tomu a jednoznačně ho využijete na ten přední displej, eventuálně na očištění těch čoček. A jako už když se jenom podíváte na to zpracování toho produktu, ten detail třeba jenom na ten přední kryt, jo,
Je to jako nejvyšší kvalita jakýkoliv headsetu, který z hlediska VR, AR můžete dneska koupit. To, co Apple to jako investoval z hlediska té kvality, jako neuvěřitelný. Jo. Ale samozřejmě není to o tom, co, jak ten produkt funguje, ale to, jaký pocit vám to dává při užívání a vůbec to, když ten produkt rozbalujete, je prostě neuvěřitelný. Já se vám teďka pokusím popsat to, co je na tom produktu nejzajímavější, co vás asi jako nejvíc překvapí a jak Apple dotáhl některé detaily z hlediska používání headsetu, jako je tenhle ten. První věc, že ho nasadíte, automaticky sám nastaví čočky na šíři vašich očí, nemusíte to dělat ručně, že byste někde hýbal nějakým kolečkem, provede se automaticky a dojde k nastavení. To nastavení funguje tak, že vám Vision Pro ukazují tečky, na které vy se musíte podívat, opravdu jako očima se na tu jednu tečku podíváte a uděláte tady ten pohyb. Uděláte tady to gesto. Teď to gesto nemusíte dělat takhle před očima, ale klidně máte jenom ruce podél těla a uděláte ho tady. Tím, že máte kolem 12 kamer, oni snímají kompletně vaše okolí. A vy ten produkt, nebo to, ten systém Vision OS ovládáte právě jenom pomocí očima. To znamená, na co se podíváte, to prostředí chápe, že zrovna tady to tlačítko chcete stisknout. Takže projdete tím nastavením, což je asi 3 kola, kdy prostě koukáte se na tečky a používáte tady to gesto. Pak se dostáváte do samotného systému, kde se nastavíte passcode, heslo a zároveň Optical ID. Optical ID je v podstatě něco, co skenuje vaše oči a pomocí toho vám Vision Pro odemkne. Je to něco jako je Face ID nebo Touch ID, akorát je tady přímo nastavený na vaše oči. Ten produkt je vnímaný jako osobní zařízení, to znamená, není to něco, kde máte více účtů, ale zároveň Apple tady udělal trošičku výjimku oproti iPadu nebo iPhoneu, kde tady máte Guest Mode nebo mod pro hosta, to znamená, chcete ten produkt někomu půjčit, ve Vision Pro nastavíte Guest Mode, někomu ten produkt půjčíte a on projde nastavením pro nového člověka, ale nezruší vaše původní nastavení. Nevýhodou je, že ten člověk buď to dostává přístup k celému vašemu systému a vzhledem k tomu, že to je Apple produkt a velmi silně využívá ekosystém, tak se vám tam automaticky nahrou vaše fotky, vaše zprávy, vaše poznámky, celý váš iCloud, to znamená, může dostat přístup k vašim osobním informacím, a nebo tam můžete nastavit, že má přístup jenom do jedné aplikace, to znamená, chcete kamarádovi ukázat, jak vypadá avatar ve 3D, nastavíte Guest Mode a zvolíte aplikaci Apple TV, která je pro toho hosta dostupná. Ještě než půjdeme dál, rychlá zmínka o našem dnešním sponzorovi, a tím je společnost NordVPN. Jak víte, NordVPN vám umožňuje bezpečně surfovat na internetu, to je první věc, protože šifruje všechno, co děláte a omezí vaše okolí, aby vědělo, co vy na internetu děláte, to znamená, ať už jste v kavárně nebo na hotelu. To je jedna věc. Možná ta důležitější věc je, že vám umožňuje virtuálně se přesunout do jiné země. To znamená, jste na dovolený, chcete používat Vojo, českou televizi, a nebo mít i výsledky ve vyhledávači v češtině. Když zapnete NordVPN a připojíte se do Česka, budete mít vlastně zážitek, že jste pořád v Česku, nebude vám to ovlivňovat vaše vyhledávání nebo obecně zážitek na internetu, přestože budete kdekoliv jinde na světě. A obráceně, já třeba právě z hlediska Vision Pro používám NordVPN, abych se připojil do Spojených států a vlastně virtuálně byl s tím produktem ve Spojených státech a mohl využívat služby, které jsou pro Vision Pro určený. Pode mnou najdete, jakou mají aktuálně nabídku. Samozřejmě se dají používat nejenom Vision Pro, ale na Macu, iPadu, iPhoneu a řadě dalších produktů. Díky a zpátky do videa. Ovládání Vision Pro pochopíte asi během 3 až 5 minut právě pomocí toho jednoduchého gesta. A zároveň si uvědomíte, silnou stránku Apple je právě to, že máte kompletní ekosystém. Jo? To, že se vám tam právě nahrou všechny zprávy, poznámky a všechny ty aplikace vlastně umíte používat, protože jste používali na iPadu nebo na iPhoneu, je to, co mění totálně jako přístup k tomuhle produktu. U jiných headsetů vždycky tam máte jako nějakou integraci, zatímco tady to všechno probíhá plně automaticky a jste schopni hned pracovat s Vision Pro. Což je jednak vidět právě na tom ovládání očima, který se naučíte rychle, ale zároveň, když tam třeba budete mít, jdete do browseru, do Safari a chcete nějakou webovou stránku, tak si můžete nechat otevřít klávesnici, do ní můžete takhle virtuálně ťukat a taky to jde, nebo si jenom díváte na jednotlivý písmenka a používáte to gesto, nebo použijete Siri, což je vlastně zajímavý, já jsem v tomhle produktu Siri používal úplně nejvíc, protože je to nejrychlejší a nejlogičtější, jo? Takže buď to používám Siri, a nebo jenom pohled očima, a zase je to ukázka té integrace, kterou tam dostáváte hned od základu. Vy si můžete otevřít několik virtuálních aplikací, které chcete používat. A další jako zásadní a jako věc, která vás šokuje, je, jak dobře vypadá pass-through. Pass-through je režim, kdy vidíte skrz ty brýle váš okolní svět. A tím, že tam máte těch 12 kamer a máte samostatný čip, který zpracovává to video a posílá vám ho dovnitř na vnitřní displeje, tak v podstatě máte zpoždění 12 milisekund mezi tím, co se stane něco ve vnějším světě. Ty kamery to seberou, zpracují to a pošlou to na vnější displej. Takže opravdu máte pocit, že
se všechno děje okamžitě. Jo, je to podobně, jako když jste poprvé vzali iPhone a teď jste ho odemykali a položili jste prst na displej a odemkli jste ho, tak jste viděli, jak to tlačítko potom se hýbe okamžitě. A je to srovnání s jiným produktem, kde uděláte pohyb na displeji a ono to jako se cuká. Jo, velká silná stránka Apple je, že tady to je prostě jako dotažený do té podoby, že je to okamžitý a ve Vision Pro zažijete úplně to samý. Takže vy to zapnete, nasadíte a vidíte svět kolem vás. Pokud místnost je dobře osvětlená, tak vypadá velmi ostře bez šumu. Pokud budete mít pološedo, tak samozřejmě tam už uvidíte šum, protože ten displej musí zachovávat určitou frekvenci, obnovovací frekvenci, respektive množství snímků za vteřinu, a když tak posouvá šum. Takže tam to může vidět, ale pokud máte dobře osvětlenou místnost, tak to vypadá téměř dokonale a je to nejlepší pass-through, který na trhu obecně najdete. Samozřejmě všimnete si chyb, ale když tam dáte ruce, vidíte své ruce, ale kolem nich můžete vidět tak jako menší mžitky, to je určitě něco jako co zažijete, ale první pohled jako wow. A teď, když do toho prostředí dáte ten virtuální displej, to znamená, objeví se tam vaše ikonky, které vypadají jak na Apple Watch a jsou opravdu jako ostrý, zase zasekaný doslova, a vy k ním můžete přijít, podívat se na ně, můžete si otevřít velkou obrazovku, film a zase dívat se na něj z různých stran, přijít blízko, tak ty displeje, které tam máte, v podstatě máte 2x4K, máte jako opravdu velký pocit imerze, to znamená jako ponoření se do toho světa, ve kterém se právě nacházíte. Další ukázky síly ekosystému. Jednak samozřejmě iCloud, který jsem zmiňoval, ale i třeba to, že jdete do aplikace, kterou můžete mít z iPadu. Jo? Takže vy tam máte aktuálně přes 600 aplikací, které jsou optimalizované přímo pro Vision Pro. Některé jsou přímo od Apple, který tam máte, některé si stahujete z App Store, z amerického App Store. To ovládání těch iPadích aplikací je úplně totožný. A vyjdete do ty aplikace, potřebujete zadat heslo, automaticky se vám načte sklíčenky, natočíte video a chcete ho někomu poslat, tak použijete AirDrop. Takový ty věci, které prostě znáte ze všech Appleích produktů, tady fungují. Otevřete MacBook a tu obrazovku toho MacBooku si můžete dát do toho virtuálního prostředí. Takže vy máte 14-palcový MacBook a uděláte si klidně 30-40-palcový displej před váma, pokud vám to nestačí, tak klidně větší. A teď máte před svou velkou obrazovku, váš MacBookový displej se zhasne, to znamená, nikdo v okolí ho nevidí, a vy jste ve svém vlastním prostředí, kde vidíte svoji vlastní obrazovku. Zase jako krásná ukázka té integrace, kterou tady Apple má. Otevřete si MacBook displej, vedle toho si dáte aplikace přímo z Vision Pro, který si můžete i umístit v prostředí, takže si můžete dát opravdu jako na stěnu a tím prostředím procházet. A na ledničce můžete mít věci, které potřebujete nakoupit v poznámkách. Na jedné stěně máte puštěnou televizi a před sebou máte ten MacBook. My jsme tohle zkoušeli v Santa Monice, když jsme šli po ulici a já jsem si nechal App Store u jednoho obchodu a šel jsem 50 metrů a ten display tam pořád zůstával, že jsme si dělali srandu, že jsem zapomněl svoji aplikaci u obchodu o 50 metrů dále, jenom tohle vezmete a přitáhnete si ho před sebe. Jo. Najednou prostě jste fakt jako v jiném světě a způsob ovládání přes oči a přes ty gesta je strašně intuitivní, velmi příjemný a jste doslova odpojení od světa, což mimochodem ještě můžete posílit tím, že vypnete pass-through tím kolečkem tady a přepnete se kompletně do virtuálního světa. To znamená, jste opravdu jako ve VR, což jsem moc nepoužíval, ale jedna aplikace, která dost možná může být zajímavá právě Vision Pro, je Mindfulness, kde začnete dýchat. Je to aplikace, kterou máte na Apple Watch a na dýchání a vás tady ponoří do takového zase do VR, do samostatného světa. Teď tam máte takovou jako vizuální kouli, která s váma dýchá. A dokážu si představit pro lidi, kteří si chtějí odpočinout, tak někdo prostě zavře oči a medituje a někdo se prostě může přepnout do Vision Pro a je v tom svým vlastním světě na chvíli odpojený od okolí. Vypadá to divně, ale myslím si, že to je jeden ze scénářů, který u tohoto produktu musíme nebo můžeme předpokládat. Klíčový prvek, který tady musím zmínit, je FaceTime a Personas. Vlastní osoby nebo 3D avataři, který vypadají trošku jak z GTAčka x let zpátky, takový NPCčka, ale důležitá myšlenka. Když se podíváte na technologie, které v posledních dekádách posouvaly svět, tak to byly technologie, které pomáhaly lidem lépe, rychleji komunikovat. Telefon, můžete s někým mluvit, FaceTime 2D, můžete se s někým vidět, sociální sítě vám vlastně dávají to, že máte jiný lidi blíže k sobě, proto jsou tak úspěšní. Proto podle mě každá nová technologie musí přinést něco, co zlepší komunikaci. To, co tady můžete používat z hlediska FaceTime, je, že opravdu jako vidíte 3D obličeje svých kamarádů. Já jsem to právě tady testoval s Lubem a s Jardou, když jsme byli sice v jedné místnosti, byli jsme ve FaceTimeu, ale vy opravdu vidíte artikulace těch lidí, to znamená, usmívají se, hejbou očima. Ano, ta persona ještě nejsou úplně dokonalý, vy se vlastně naskenujete pomocí těch brýlí zepředu do 3D světa, vlasy nemáte dokonalý a tak dále, ale je to ukázka jako nový formy komunikace a vy můžete být na FaceTimeu se třeba kamarádám, který vidíte ve 3D a teď vy jim nasdílíte třeba prezentace, na které zrovna pracujete, jo? A oni vidějí v tom prostoru. To je úplně jiný způsob komunikace, úplně jiný jako způsob prožitku, meetingu, když od sebe máte lidi vzdálený, v našem případě pár metrů, anebo tisíce kilometrů.
To je podle mě jako velký game changer. To je jak FaceTime, ale samozřejmě dneska i Teams a Zoom, který už Personas taky podporují. Já jsem zmiňoval aplikace, tady ještě na chvíli zůstanu. Těch aplikací, jak jsem říkal, je přes 600 plus desítky tisíc aplikací, které jsou pro iPad a pro iPhone, které tam dovnitř můžete dostat. Zajímavé je, že teďka nemáte aplikaci pro YouTube. Samozřejmě na YouTube můžete jít přes Safari, ale řekněme, že to není ono. Jeden vývojář vymyslel samostatnou aplikaci, která vlastně je YouTubeová apka, prodávají za $5 a během jednoho dne si vydělal na nový Vision Pro. Škoda, že YouTube tohle podcenil. Netflix třeba nemá svoji vlastní aplikaci, kde se tváří, že to není jako pro ně důležitá platforma. Já si spíš myslím, že to je takový jako kopanec vůči Apple, kdy někteří vývojáři nemají úplně radost z nastavení App Store, což chápu, ale když se podíváte na to, co aktuálně třeba nabízí Disney Plus nebo Max, tak je vlastně jako, myslím, že pro ty vývojáře je to velká chyba do té platformy nenastoupit. Disney Plus vám třeba právě nabízí 3D filmy, za mě krásná další ukázka, kterou pokud budete mít možnost, je dobrý na tomhle vyzkoušet, jsou 3D filmy, to znamená Avatar, vy se ho pustíte jako v IMAXu, akorát, že nemusíte jít do IMAXu, a vy si přímo v té aplikaci nebo ve Vision Pro nastavíte, že sedíte v kině, zvolíte si, jestli chcete sedět v první řadě, uprostřed, vpravo, vzadu nebo na balkoně a máte 3Dčkový film. Ale jako super 3Dčkový film, jo. Zavřete se v tom kině, já jsem tady to testoval na letu zpátky z LA a prostě lehnete si, display si dáte na strop a koukáte se na film, jste ve svém vlastním prostředí. Zároveň tam funguje jedna funkce, kterou můžete mít zapnutou nebo vypnutou, a to je, když jste ve VR, tak vám, když k vám lidi přijdou ve fyzickém světě, tak vám jako projdou skrz do té vaší zavřené bubliny, což si myslím, že je taky důležitý, že ty brýle nemusíte sundávat, tím kolečkem pootočíte, přepnete do rozšířené reality a ty lidi kolem sebe normálně vidíte a oni vidí vaše oči na tom předním displeji, který nejsou zas tak dobře vidět, ale tomu okolnímu světu vlastně dávají najevo, jestli tam jste nebo nejste. Čili kdybych shrnul ty pozitivní věci nebo to, co mě nejvíc nadchlo, je samozřejmě ekosystém, uživatelský rozhraní a opravdu pocit určitý magie, že vy prostě jste na ulici, tady si vezmete aplikaci, přitáhnete si k sobě, tady si někam připnete, jo? To je fakt jako magic, když trošku jako povolíte svoji fantazii. Zároveň jsou tady určitý nevýhody, které je potřeba zmínit. První věc, cena, $3,500 je samozřejmě produkt vysoce nasazený. Já tu cenu v podstatě chápu, protože ten produkt je ultra kvalitní a Apple snad po první historii vydal jako první generaci Pro, který je kategorizovaný jako Pro. A myslím si, že to bylo z toho důvodu, že Apple chtěl spíš ukázat budoucnost a myslím si, že tady ten produkt primárně míří na early adopters a vývojáře. Že Apple bere prvních, řekněme, 12 až 24 měsíců jako něco, kdy chce ten produkt dostat na trh k lidem, který můžou ten produkt nějakým způsobem změnit, to znamená vyvinout něco pro něj anebo dát Apple zpětnou vazbu. Že to není ještě produkt určený pro běžnou veřejnost, protože myslím, že ten produkt, který bude pro běžnou veřejnost, bude menší, bude lehčí, bude už mít verzi Vision OS 2, 3, 4 a to bude něco, co může už masově fungovat. Takže jako první věc je cena, ale vysvětluji, proč je taková, jak nad tím Apple přemýšlí. Předpokládá se, že Apple aktuálně prodal 150 až 200 tisíc tady těch headsetů. Cena jedna věc. Druhá věc, váha. Určitě jste o tom slyšeli, ten produkt je vyrobený z materiálu, který mají určitou váhu, ať už se bavíme o displeji, o tom rámu a tak dále. Myslím si, že hodně záleží na vaší fyzické konstrukci. Pokud prostě máte 50 kg a řekněme menší hlavu, tak samozřejmě poměr váhy vůči vašemu tělu bude určitě víc znát. Já jsem s tím v tom strávil možná už 15 hodin, běhali jsme s tím po ulici a jako zvykl jsem si na to, ale určitě bych netvrdil, že to je lehký produkt. Když to srovnáte s MetaQuestem, je mnohem jednodušší, je to plastovější produkt, je lehčí. Tady určitě tu váhu cítíte, může vám pomoct to, jaký zvolíte ten pásek kolem hlavy. Ale určitě váha je problém, nebo je to něco, co řada lidí bude kritizovat a je to absolutně pravda. Slyšel jsem taky kritiku na to, že z hlediska připojení k Macu můžete mít jenom jeden displej a ne víc z Macu. Vlastně ano, je to pravda, je to korektní pohled. Na druhou stranu, já souhlasím spíš s tím pohledem, že budoucnost není postavená na tom, že máte milion obrazovek, který přece uvidíte, ale že pomocí AI se vlastně budeme dostat do fáze, kdy máme jednu obrazovku, která nám ukazuje to, co je důležitý. Zase je to něco, co Apple možná v budoucnosti zlepší. Pro to testování to asi není jako úplně zásadní. A samozřejmě další nevýhoda, jak jsem tady říkal, je kabel od baterky. To znamená, že tu baterku nemáte integrovanou v tom, i když předpokládám, že přijde někdo s příslušenstvím, že tu baterku si dáte ještě do zádu na ten pásek a budete mít, řekněme, jako jinou distribuci váhy. Ale ta baterka jako něco váží,
ten kabel může být otravný, ale zase je to něco, co vyřešíte jednou, to znamená jednou tam ten kabel dáte, dáte se do kapsy a tím pro vás ten problém končí a při sledování nebo používání toho produktu ve statické poloze, to znamená sedíte nebo jste na gauči nebo ležíte v posteli, tak ho můžete mít připojený do sítě a vlastně máte neomezený množství času, kdy ten produkt můžete používat. Čili ano, je to nevýhoda, je to určitě něco, co v dalších generacích uvidíme zlepšení, ale pro tu první generaci a pro ten test to vlastně nevnímám jako kritickou věc. Já se v dalších videích chci podívat jednak na aplikace, na to nejzajímavější, co Vision Pro přináší a jak to mění vlastně práci v tom prostorovém vnímání jednak jako displeju, aplikací a rozmístění místnosti, protože to je to, co na tom nový a je to to, na co se nejvíc těším, protože to je prostě fantastický, když máte novou generaci produktu. A teď jako produktu, který velmi pravděpodobně bude úspěšný v kontextu další dekády. Tady to je produkt na dekádu, to není něco, co během roku bude používat hromada lidí. Nebude, myslím, že to bude trvat 5 a více let, ale ukazuje to budoucnost. A já se v dalších videích chci právě podívat jednak na aplikace a na druhou věc, na kterou se chci podívat, co tady ten produkt znamená pro budoucnost. Protože některé ty věci jsou fantastické, to, jak se můžete právě ponořit, ta imerze do toho prostředí kolem vás, ale zároveň to může být maličko děsivý, protože když se na to podíváte spolu člověka, který má rád technologie, tak vám to přijde fantastický. Ale je dobrý se na to zároveň podívat spolu člověka, který technologie má čistě účelově. A tady to pro některé lidi prostě může být strašně, strašně moc. A když vezmete, že jsou dneska lidi závislí na sociálních sítích a jak sociální sítě ovlivňují svět, a teď nám přichází takováhle forma mixované reality a umělá inteligence, tak myslím si, že další dekáda na téhletí planetě bude extrémně zajímavá. Ale to je něco, na co se podívám až v dalším videu. Já se v dalším videu chci podívat na aplikace, to znamená na ty nejzajímavější aplikace, které pro Vision Pro najdete. A jak mění vnímání aplikací. Rozumíte mi, jak ta prostorovost té aplikace posouvá dál, to znamená ne na tu substituci toho, co už známe, ale na určitou redefinici toho prostředí. To je jedna věc. Chci se podívat na to, co Vision Pro znamená pro budoucnost, respektive co nás dost možná v další dekádě čeká. Myslím si, že žijeme v nejzajímavější době z hlediska technologií a zároveň v nejrychlejší době. A pro řadu lidí to může být malinko náročnější. Tenhle produkt vás dokáže hodně vtáhnout do toho virtuálního světa, což je fantastický, ale zároveň možná trošičku děsivý a je dobrý se podívat na oba dva ty pohledy. To proberu v dalším videu. Pokud o ně nechcete přijít, odebírejte. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, budu za to moc rád. Díky, že na tyhle videa koukáte. Dejte mi zpětnou vazbu, co by vás o Vision Pro zajímalo, co mám vyzkoušet a budu se u dalšího videa těšit. Mějte se fajn, ahoj.